Čím blíž jsou evropské volby, tím větší šílenosti padají z evropské hydry, chobotnice, evropské komise. A nevěříte? Tak já vám něco ukážu. Tohle je titulek. Většina domů v Česku čeká renovace. Unie určila, kdy je chce bez emisí. Tak aby jsme se nedivili jednou, že o ty baráčky, které jsme si postavili, já jsem taky postavil řadovku vlastníma rukama 1982, že o ně přijdeme. No proč? Protože ty zelení šílenci, kteří dobře vědí, že Evropa má jenom 8 světových emisí a zbytek světa na to kašle, tak nejenom, že ničí náš průmysl, zemědělství a potravinářství, ale chtějí zničit i naše bydlení. Tady je to černé na bílém, prosím vás, do roku 2050 nemá mít žádná budova v Čechách ani v Evropské unii, nemá produkovat emise. To je neuvěřitelné. Všude se emise navyšují, u nás se mají snižovat. No a kolik se to týká baráků? 700 tisíc rodinných domů, které byly postaveny před rokem 1980. No a kdo je postavil? No hlavně současní důchodci samozřejmě. Takže je to normálně útok na majetek tím, že tyhle šílenci chtějí udělat takový zákon, který vás donutí renovovat ten dům, a když na to nebudete mít peníze, tak se stane co? No, zkrátka si o ně přijdete. No, takže prosím vás, tentokrát skutečně jde o všechno. Evropské volby, musíme tu uršulu vyhnat, i ty zelené šílence, jinak oni nás skutečně zničí. Nejenom průmysl, zemědělství, potraviny, ale i naše životy. A nechci, aby mi oni říkali, v kolik mám stávat, s kým mám mluvit, co mám jíst a co mám dělat. Nechci to!